Hledal jsem režiséry a měl jsem ve výhledu asi 3. A tehdy jsme se prostě s Petrem jenom tak jako potkali, měli jsme jako hezkou schůzku a nic z toho vlastně nebylo a každý jsme šli zase svojí cestou. No a když jsem se mu ozval zhruba asi po 6, po 7 letech a řekl jsem mu, že vlastně de facto jako toho režiséra pořád hledáme, akorát bych mu asi poslal úplně jiný text. Já jsem si na Petra Bebiaka teda myslela už od okamžiku, co jsem viděla jeho, myslím si, že to byl debut Marhulový ostrov. Ten scénář je pěkný, je složitý, je zajímavý a vlastně je o takových otázkách, které jsou, myslím, důležité řešit. To je téma, která funguje stáročia. Ta je nám jako keby dána. Ale preto aj všetky tie filmy, kde jednoducho tá postava zoberie tú spravodlivosť do svojich rúk alebo nájde ako keby ten spôsob, ako potrestať to zlo. Lebo to je taký ten rozprávkový príbeh, ktorý vlastne nám je veľmi blízky. No hele, pro mňa je leitmotiv určite odpuštění. Jo? To je prostě základní téma toho filmu a já doufám, že z toho bude jako nejčitelnější, protože odpuštění si myslím, že je momentálně docela důležitý téma. Když jsme vlastně točili jednu scénu a Petr mi řekl, no já bych tady vlastně tě potřeboval ukončit. A já jsem si říkala, počkej, ale teď tam ještě jako něco bude dál. A on říkal, ne, já tě ukončím jako zde, tady. A tam přesně v ten moment vlastně toho němýho výrazu jenom dojde tý mudrový. Já to neumím říct líp, no, že to prostě strašně posralo. Tak já jsem úplně šťastný a i když prostě mi neustále, jako Petr říká, no tak však hráš tak trhaně, nebo... jo, prostě, to je jediné, čeho umíš. Toto. Tak je to legrace, mě to jako nabíjí tady ty štengrovačky. S Petrem se mi pracuje skvěle, protože vytváří skvělou atmosféru a je to velká zábava. I když se dělají třeba těžké scény, emočně náročné momenty, tak je to prostě krásný tvůrčí proces. Mi přijde, že jsou všichni fakt výjimeční herci, výjimečně talentovaní, jsou to výjimeční lidi, že to není prostě jenom to, že jdou dělat práci, ale že se zatím skrývá nějaký hlubší nadšení a jsem strašně ráda, že se nám ten talent podařilo spojit i s tou jako osobní rovinou, takže si myslím, že mimo to, že máme skvělý herce, tak máme neskutečně lidský herce, což sem nějak patří. Práce s Bebem? Pohoda, klidně s ním budu točit dál jakýkoliv film. To fakt jako, mně se moc nestává, že bych se těšil na plac. A tady to byla úplná pohoda, to je zvláštní. Připomíná mi v něčem pana Kachyňu, něčím takovým, jakože snaha o ten reálný prožitek. Mě vlastně zaujala idea natočit stínohru na 16mm film, který podle mě tomu žánru thrilleru dodá dostatečnou jako špinavost a dravost. Mně se od začátku vlastně hodilo k tomu, že by to chcelo taky jako keby taky surovší look a ono vlastně ta 16 to má přirozeně v sebe. Je to jako působivější vlastně na tom filme. Těším se na každý natáčací den a už se obávám toho, keď bude poslední den a budeme muset se rozloučit. Thank you.